Tak je tady opět měsíc leden, jeho začátek a tradice zvaná Tři králové. Skupiny dětí oblečených nebo přizdobených tak, aby vypadaly jako králové. Někdy i v doprovodu dospělé osoby obchází ulice, chodí dům od domu a zvoní nebo klepou, aby ten, kdo jim otevře, vyslechl naučenou tříkrálovou písničku a pak jim za to něco dal. Zamyslel se někdo z vás nad tímto více dohloubky a prozkoumal to ze všech stran? Někdo možná ano, ale velká část asi ne. A tak je tu příležitost se na to podívat společně dnes, teď a tady. Tříkrálová tradice má dva aspekty. Lidský hmotný a pak také aspekt duchovní. Začneme tím prvním, a to je ten lidský hmotný. Také by se dal označit jako společenský, protože se dotýká působení lidí mezi sebou navzájem veřejně v okolní společnosti. Na jedné straně tady máme ty chodící skupiny představující tři krále, a na straně druhé jsou pak ti, ke kterým tito králové přijdou zaspívat s očekáváním, že něco dostanou. Co se týká této druhé skupiny, tak osobně neznám nikoho, kdo by se na tuto tradici těšil a byl za ní rád. Právě naopak tam je nejčastěji postoj ten, že lidé by byli raději, kdyby se s tou chodící skupinkou třech králů nemuseli potkat. Nejlépe, aby k ním ani nepřišli, nezvonili, neklepali a když se tak stane, tak jim neotevřou. Stává se i to, že sami sebe lidé omezí, aby se králům vyhnuli a tak jdou jinou cestou nebo na nějaké konkrétní místo ani nepůjdou v tento den, ale nebýt králů, tak by tam šli a tak podobně. Ten vzdor sebeomezování a vyhýbání se je následkem příčiny, která v sobě zahrnuje několik špatných aktivit, událostí nebo stavů. Jedná se zejména o žebrání, obtěžování a skrytou manipulaci. Vše rozebereme. Přicházet k druhým lidem nebo i jednomu člověku s tím, že od něj chci nějakou hodnotu, peníze, jídlo nebo cokoliv jiného, není z pohledu principu nic jiného než žebrání. Ti malí žebráci za to většinou nemohou, protože to jsou děti, které takto někdo navedl a učí je tak přemýšlet. Bylo by dobré zamyslet se nad tím, k čemu vedete své děti, protože to, že se jim něco líbí a chtějí to, ještě neznamená, že je to správně. Jednoznačně tam dochází také k obtěžování, protože mnohým to není příjemné, nepřejí si to, ale stane se jim to. Nestojí o kontakt se skupinou takzvaných tří králů, ale oni stejně přijdou zazvonit nebo zaklepat u jejich dveří. V horším případě k ním přistoupí na nějakém místě mimo domov těchto lidí a začnou u nich žebrat zpíváním s očekáváním obdržení něčeho. Třetí uvedená věc byla skrytá manipulace. A k této dochází tím, že dotyčné lidi vystavují situaci a pocitu, kdy je jim nepříjemné jim za to něco nedat. Takže často dají, i když to ve skutečnosti dát nechtějí a necítí to tak. Z pohledu nebo aspektu lidsko-společenského a hmotného tedy všechno špatně. Je to pouze jeden z dalších způsobů, jak zkoušet tahat z lidí peníze a schovávat se přitom v tomto případě za tradici. Teď se podíváme na aspekt druhý, a to je ten duchovní. Zde se vychází z biblického záznamu o tom, že za narozeným Ježíškem přišli tři králové. Z toho důvodu je tradice tří králů časově umístěna několik dnů potom, kdy je zvykem si připomínat narození malého Ježíška. Z jiných biblických záznamů ale můžeme poskládat i údaj ten, kdy k narození Ježíše ve skutečnosti došlo. Například je tam prorocký časový údaj, pak jsou v tom také zapojeny svátky ustanovené samotným Bohem, které vše časově upřesní, a také je v tom zapojen astronomický původní pravý kalendář, kdy do toho vstupují i fáze měsíce. Skutečnost je pak taková a výsledek z toho plyne ten, že podle nám známého kalendáře si Ježíš nemohl narodit a nenarodil ani 24. prosince, ani 25. prosince a především v měsíci prosinci vůbec. Toto je dávný a přetrvávající podvod jak na křesťany, tak na celý svět. Podle všem známého a používaného kalendáře vycházelo v roce 2025 narození Ježíše na měsíc říjen. Takže prosinec, dny 24. až 26. prosince, známé jako Vánoce, jsou podle duchovního, náboženského a křesťanského aspektu podvod.
A to není vše. Kromě podvodu se tu vyskytuje i zvrácenost. Neboť tak, jak je to zapsáno v Bibli, a můžeme si to tam přečíst, tak když přišli 3 králové za narozeným Ježíškem, tak mu přinesli dary. Těmi dary bylo zlato, kadidlo a mirha. A toto je ta zvrácenost, protože biblický záznam uvádí, že 3 králové dary přinesli, nikoli, že si pro ně přišli. Celé se to otočilo a začalo dělat opačně, kdy skupinky 3 králů, co chodí k druhým lidem, od nich dary žádají. Celé je to tedy založeno na podvodu, zvrácenosti a z tohoto podvodu v kombinaci se zvráceností se stala tradice. Kdyby lidé hledali pravdu, tak nebudou podvedeni. Místo toho podvedení jsou, vedou tak i své děti a tak postavili lidskou tradici nad boží pravdy zapsané v Bibli. Takový přístup lidí se vyskytoval už v dávných dobách a proto i sama Bible o tomto píše. My si to nyní přečteme a tím to také celé i zakončíme. Dejte si pozor, aby vás někdo neunesl filozofií a marným klamem založeným na lidské tradici, na principech světa a ne na Kristu. Toto je zapsáno v Koloským 2:8. A ještě jedno místo, Marek 7. kapitola, 8. a 9. verš, kde se píše: Opustili jste přikázání boží a držíte tradici lidí. A říkal jim: krásně odmítáte přikázání boží, abyste zachovali svou tradici.